kluci, myslíte, že doma je nuda? Tak to vůbec ne. Mám čas na kouzla a budu si hrát na Bradavickou školu a kouzlit jako Hermiona. Kmotřička Víla pro mě udělala lektvar z červeného zelí. Nakrájela na kousky červené zelí, zalila horkou vodou a řekla cinky, unskly, bubly, fuk a hotovo. A teď přijde moje kouzlo. Mám tady připravené různé roztoky. Sodu, pomeranč, bílek, citron, mýdlo, ocit. Fuj, ten ale smrdí. Tady je lektvar pro kontrolu. Do každé skleničky naliju svůj lektvar a podívám se, co se stane. Tady je soda. Tady je pomeranč. Tady je bílek. Tady je citron. Tady je mýdlo. A tady je ocet. Fuj! Páni, to je ale hodně kouzel. A co se vlastně stalo? Některé roztoky se obarvily do červené barvy a některé zase do modro-zelené barvy. Ty, které se obarvily do červené barvy, tomu se říká kyselina. A ty, které se obarvily do modro-zelené barvy, tomu se říká zásada. A pamatujte to základní kouzlo. Cinky, unsky, bubly, fuk. A hotovo!